Vážení diváci, dovolte mi, abych vás přivítala u 29. vydání Vimperského zpravodajství. Dnešní vysílání je věnováno koncertu, který připravila Základní umělecká škola Vimperk v rámci projektu ZUŠ Open. Přejeme vám klidné shlédnutí následujících minut. V úterý 4. června se Základní umělecká škola Vimperk připojila již tradičně k celorepublikovému happeningu ZUŠ Open 2024. V sále Městského kulturního střediska byl připraven koncert solistů a komorních souborů a nechybilo ani taneční vystoupení. ZUŠ Open je již 8 let takovým happeningem základních uměleckých škol a tuto aktivitu nebo tuto akci vymyslela patronka a zakladatelka nadačního fondu Magdaleny Kožené, to znamená Magdalena Kožená, si to známá pěvkyně. Tato nadace výrazně pomáhá základním uměleckým školám, zejména pak právě v propagaci. Pro vaši informaci, v současné době existuje a funguje v České republice 507 základních uměleckých škol. Thank you.
začátku se vám představil soubor bicích nástrojů, který pracuje pod vedením pana učitele Pavla Koldinského, a tento soubor vám zahrál skladbu Green Green Grass od George Erzy. A když jsem říkal, že dnes uslyšíme a uvidíme solisty, tak teď je právě první solistka před náma. Na příčnou flétnu přijde zahrát Růžena Marková, kterou na klavír doprovodí paní učitelka Jana Zíková, a zahraje druhou větu ze sonatiny pro flétnu a klavír od Jana Nováka. Století a uslyšíme Motýlka od Luboše Sluky a Souhra nad hladinou od Nory Novotné. Thank you.
nyní se nám na pódium představí trošku větší těleso a tím tělesem je pěvecký sbor Blues, který vám předvede dvě skladby, zpívá dvě skladby. První bude lidová píseň Stojí hruška a další píseň bude od Bruno Marse Just the way you are. Solo zaspívá Emma Kramová. Sbor vede Aneška Vališová, za klavírního doprovodu Martina Vališe. Yeah.
tuba je nejhlubší žestěvý nástroj, na který v naší škole, kromě jiných, hraje Rozálie Firstová. Rozárka za doprovodu paní učitelky Jany Zíkové zahraje dvě věty ze sonáty od Johanna Friedricha Fasche. Thank you.
protože přijde zahrát houslový soubor s klavírem. Já jsem to nepočítal, ale mám takový pocit, že se zatím jedná 17. Tak paní Šlakami napověděla 17, houslistů se vám představí najednou, to už je skoro jako ta filharmonie, menší. A tento houslový soubor, který doprovodí na klavír Jan Schwarz, vám zahraje Bolognézu od Andrej Holzer. Takže nás čeká saxofonový soubor, kde se představí mnoho různých druhů saxofonů. A v podání saxofonového souboru, který připravili paní učitelky Aneška Vališová a Kateřina Valičková, uslyšíme známou skladbu Píseň o Freddieho Mercuryho Somebody to Love. Thank you.
Freddieho Mercuryho do baroka a od českého skladatele Pavla Josefa Vejvarovského uslyšíme sonátu Vespertinu v podání dvou trubek a klavíru. Na trubky zahrají Jeffrey Waldman, jeho pan učitel Martin Vališ a za klavírem paní učitelka Jana Zíková. Tady představují čtyři židle a mnoho mikrofonů a to je znamení toho, že přijde vlastně na dnešním koncertě nejtišší nástroj. A aby jsme ho všichni krásně slyšeli, tak si pomůžeme mikrofony. Čeká nás vystoupení kytarového kvarteta. Kytarové kvarteto ve složení Helena Kutová, Šimon Markytán, Dominik Půbala a Ondřej Šmíd, které připravuje paní učitelka Helena Špuková. Takže kytarové kvarteto nám zahraje skladby Sardony, Široko, Bubblegum Blues, Bridge a Big Beat.
Thank you.
ježení poprosím houslový soubor pod vedením Hedviky Vavříkové za klavírního doprovodu Lenky Smahové a zahrají nám tango od Michaela McLeana. Thank you.
Tak a nyní se nám dramaturgicky to povedlo tak, že do třetice opět uslyšíme tango na čtyři doby, ale tentokrát to bude argentinské tango s názvem Liber Tango. Určitě tuto skladbu znáte, napsal ji světoznámý skladatel Astor Piazzolla a pro fagotové duo s klavírem tuto skladbu upravila paní učitelka Petra Vališová, pro své žákyně Hanku Bednaříkovou, Ester Kohoutovou a pro Janu Zíkovou, která je doprovodí na klavír. Vystřídají šikovní chlapci. Bude to Honza Krejza, který právě pozítří také bude absolvovat a spolu se svým kamarádem Danem Staňkem zahrají světoznámou melodii krásnou skladbu od Freddieho Mercuryho Bohemian Rhapsody.
Solovým vystoupením je choreografie Umírající labuť na hudbu Kamila Saint-Saense. Doprovodí ji kvarteto Příšných léten, které připravuje paní učitelka Petra Valešová. A toto kvarteto nás bude reprezentovat 30. června, to znamená už v době letních prázdnin, na Evropském hudebním festivalu v Pasově. Takže prosím Veroniku Ondruškovou a Elišku Čtvrtníkovou, Terezu Jedličkovou, Růženu Markovou a Terezi Šťastnou a Umírající labuť. To byla poslední a věřím, že krásná tečka za dnešním koncertem. Možná byl trošku delší, ale je škoda, abychom vám nepředstavili tak krásný a bohatý program, který věřím se vám všem líbil a kterým jsme přispěli důstojně akci s názvem ZUŠ Open. Na sobotu 20. července je připraveno další pokračování letošních farmářských trhů. Regionální potraviny od malých producentů a místních řemeslníků můžete nakoupit od 8 hodin na náplavce u řeky Volinky. Železniční stanice Vimperk bude hostit v sobotu 20. července akci s názvem Odpoledne a večer s párou. Od 13 do 22 hodin se můžete těšit na jízdy zvláštních parních vlaků, doprovodný program, fotografování parní lokomotivy a otevřen bude také spolkový depozitář Vimperk. Koncert rockové kapely Parkán můžete navštívit v sobotu 20. července od 20 hodin v areálu letní scény bývalého letního divadla. Pohádkou Nedopečený koláček v podání spolku Loutky bez hranic pokračuje v neděli 21. července letošní ročník Vimperského kašpárka. Představení uvidíte od 15 hodin a 30 minut v městském parku. České komediální drama Zahradníkův rok bude promítáno v úterý 23. července od 20 hodin.
Na úpatí malebného kopečku žije zahradník se svojí ženou, kteří se starají o své malé zahradnictví. Jejich idylický život je narušen, když se na nedalekém zámku chystá usadit nový majitel, který chce přetvořit krajinu podle svých představ. Když zahradnictví brání jeho plánům, spustí se sled bizarních událostí. Nový majitel nejprve vytvoří plot s žiletkovým drátem a zavře příjezdovou cestu. Postupně přidává ve svých činech na intenzitě, aby dosáhl svých cílů. Zahradník se však nevzdává a snaží se bránit svůj domov. Noční komentovaná prohlídka města s průvodcem a divadelními výjevy z historie je připravena na středu 24. července od 20 hodin. Na akci je nutná předchozí rezervace na telefonním čísle 739 069 271. Studentské zastupitelstvo Vimperk připravuje na pátek 26. července letní promítání v areálu letní scény. Od 17 hodin budou připraveny cestopisné besedy, vyhlášeny budou výsledky soutěže Peče celá Šumava, uvidíte show skupiny historického šermu Artego a na závěr bude promítnut film Tři tygři ve filmu. Dnešní vysílání je u konce. Děkuji vám za jeho shlédnutí. Budeme se na vás těšit u dalšího vydání Vimperského zpravodajství. To bude věnováno závěrečnému a absolventskému vystoupení žáků tanečního oboru Základní umělecké školy Vimperk.